Pěkný den, startuje Express Hradce Králové a já jsem ráda, že jste s námi. V Hradci Králové se stále množí černé skládky. Problém je jednoduchý. Lidé jsou líní odvážet svoje harampádí do sběrného dvora, kam patří. Místo toho klidně postaví třeba skříň vedle kontejneru. Každý den je přitom otevřený alespoň jeden sběrný dvůr, a to i přes současnou koronavirovou situaci. Na úklid nepořádku musí hradecké služby vysílat speciální vozidlo, které zajistí likvidaci černé skládky. Pokud se rozhodnete vyhodit třeba starou ledničku ke klasickému odpadu, hrozí vám nemalá pokuta. Pro fyzickou osobu hrozí pokuta do 50 000 korun, pro podnikatele až do 1 000 000 korun. Lidi jsou prostě neskuteční prasata. Že jako, jaký se podívej, tak jak udělají binec jenom kolem kontejnerů. Jo, mají to zastřešený, vypadá to pěkně, je to hezký a nejsou schopni to ani do toho kontejneru umístit, jo, takže je to v lidech, všechno je to v lidech a o lidech. Někteří lidi jsou spořádaní a někteří jsou bordeláři, víte. Pro srovnání, v roce 2016 město za likvidaci černých skládek zaplatilo necelých 280 tisíc korun, v roce 2019 už víc než 1 000 000. Za loňský rok to vypadá, že se dostaneme na částku kolem 1,5 milionu korun. Jsou to samozřejmě peníze, které by město mohlo investovat do celé řady jiných částí majetku nebo jako dotaci různým spolkům a tak dále, čili je to naprosto zbytečný náklad pro město. Za 1,5 milionu by mohlo město opravit další chodník, část vozovky nebo třeba podpořit sportovní akce. 0. Takový je v posledních měsících příjem muzeí a galerií ze vstupného. To obvykle tvoří velký podíl jejich příjmu. Naštěstí většina z nich má svého zřizovatele, který jim umožní přežít nejhorší období. Výpadek příjmů ze vstupného mohl v Muzeu východních Čech znamenat i nepříjemná personální opatření. K těm ale díky podpoře zřizovatele zatím dojít nemusí. V tuto chvíli probíhají ta jednání o tom, co vlastně bude v roce 2021 Muzeum východních Čech v Hradci Králové potřebovat, a rozhodně se zatím necítíme být na chvostu, přestože kultura samozřejmě se může jevit jako zbytnější odvětví a postoj zřizovatele je tedy velmi vstřícný. Galerie a muzea obvykle navštěvují školy. To ale skončilo loni v březnu a žáci se sem nevrátili ani v době rozvolnění. Na webových stránkách institucí jsou virtuální výstavy, interaktivní prohlídky nebo různé edukativní programy. Amatérští sportovci a mládežníci na rozdíl od profesionálů nemohou společně trénovat ani hrát zápasy. Jedinou spásou jsou tak pro ně momentálně online tréninky a individuály. Tak jo, ještě jednou vás vítám, chlapi, na dnešním tréninku. Takhle teď vypadají tréninky mládežnických týmů. Trenér koučuje přes počítač a svěřenci doma makají, se čím síly stačí. Zvýšíme frekvenci, jo, pánové. Je to začátek, musíte jít plnou sílu. Teďka jsme spíš zaměřený opravdu na tu fyzickou kondici. Snažíme se o posilování. Někdy tam řešíme i formy jakoby videa, nějakých rozborů. Ať se trenéři hradeckých florbalistů snaží vymyslet co nejzajímavější plán tréninku, hráčům normální režim stejně schází. Chybí mi, že nemůžeme na florbalce být, nemůže být v halách. Asi ta společná hra s těma hráčema, jelikož to je asi to nejhlavnější, co se týče těch tréninků. Tato nepříznivá situace by se pak lehce mohla odrazit na výkonu jednotlivých hráčů. My klademe důraz na nějaký všeobecný rozvoj, nejenom sportovní, ale lidského projevu těch dětí. Takže čím méně s nima jsme v kontaktu, tím menší vliv na to máme. Koronavirová pauza podle trenéru ukazuje i motivaci hráčů. Někteří končí, jiní naopak trénují o to víc, aby se na nich absence společných tréninků podepsala co nejméně. A touto reportáží se s vámi rozloučím. Další premiéru Expressu si nenechte ujít zase ve středu. Těším se na viděnou.